Já to na trošku přibrzdiť. Pěkné. No jasně, trošku přibrzdiť. Praise loops wall right. Help. To nevýhodu. Musíš to, na každou ruku týdě. Kupovat, každou ruku si musíš kupovat dvakrát. Co, nový náboje? Ne, protože já tak tu stej. Hej, já to jdu za, teda, co berem za auta? T20. Jo, já tu mám asi milion T20. Já taky T20 berem. Ukabľať GTA. Čauec, já vás vítám u mého dalšího GTAčka, jsem tady s Kikem a Pavlíčkem, kurva, jsem to neodstartoval. To je dobré. A můžeš z toho postupovat. A počkej, jak to, že se nemůžou zbraně, vole. Můžou, neboj. Jo, ty jsi taká hovno, ty jsi má... Jo, o kurňa, já jsem to spíš přiletěl úplně do háje. Ježíš, a to jste hovna, to jste mi nemohli říct, vole. To je ono. Co to hádíš, ty hovno? Počkej! Ne, opravdu. Z toho červeného postraného auta to tam letělo. Ty vole. O ne! Ty vole. OK, tak jo. Tak ty vole, budu muset zase přepnout na své skilly, vole, volrej. To si děláte prdel, ne? Mečkem. Ale... Prdele, na touchpadě, či ne na touchpadě, to prdele. Na touchpadě. Ty vole, já skoro dal ty kokos. Na gamepadě. Oh yeah, ne, já zase vylítávám pryč, ty kráso, tak to je dost dobrý hardcore. Ty vole, tak to vypadá. Myslím, že jsme na tom všichni stejně tak nějak teďka. Ty vole, aha, tak jo, tak jo. Ne, zase, to je strašný, tenhle ten, oh yeah, padáme. Ty kráso, tak to je hodně hustý loop, tohleto. Pojď. Když jste to prošli, to neprošli, ne? Já ne. Já jsem to dal. Yes, mám to tam. Sebral tak jsem. Tak počkej na nás, vole. Ty vole, pojď, já to mám. Řidičů. Hej, ty krásu, to je dlouhé. Hej, tak tady to tady už jenom po dálnici, to je docela nuda. Ono to. Jestli bude víc kol, tak to bude aspoň srandex. Tak to vypínám monitor. And I'm ready, my friend. I'm ready to my friend, crazy race 2. Ty vole, nechám, protože jsi stal ještě ty hovno, vole, ten. Jak se jmenuje? Emblem, vole. Co to? Jo, já? Ne, kick, vole. Já ho nemám. Mrckám. Já to na trošku přibrzdiť. Pěkné. No jasně, trošku přibrzdiť. Tak jo. Ty jsi buzík. Počkej, my jsme to nedali. Nech ti přeju, ať vyletíš teďka pryč z té mapy, ty. Šulí. Ne, já jsem ho vystrčil totiž, vole. To si jak jsi mě mohl zajebat, kurva? Kdo, já? No ty, vole. Tak to nevím, asi jsi to zasloužil. Hej, pojď. Nice. Hej, já to zkusím fejknout. Já to tady docela brutálně vyhrotím, víš co? Já nejsem žádnej šulín. No to teda se jen, vole. A jdem dál. No, proč tady je moje Zentorno, jako what the fuck? Co tam dělá? Uniká, bo sorry. Ježíš, zase, kámo, vy jste si vole, kolik tady je těch proximitek, vole. No hodně, ale já to tady fejknu takhle. Já jsem jich tam hodil 5. OK, já jsem taky vyhodil všechny. Fake. To je krásný dal fake, to, či ne? Prdele. Jo, dal. Ty hovno. Ježíš, kurde, jaká to se zvrlo. Hej, kámo, tak to jste neviděli, vole. To jste neviděli. No neviděli. Ty vole, čo to bylo za proximity mají? No vy hovna. Takže se zmrde. Ty jsi takový puzerant. Ne, ty vole. Tak to jo, tak to je kombo teďka, ty vole. Takový výbuchy, ty vole. Tak to má karma, ty zmrde. Ty písně tak jo. Takhle to má vypadat, ty vole. Počkej, pojď si pro to. Ty vole. Ne! Do prdele! Ty vole, já to nemůžu, kurva, ten posraný oval přijet, vy jste takový buzerant, ty vole. Já se to nemůžu taky. Tak co, ještě, no, už, ještě seš na tom loopu? Jo, no jsem. Tak to skoč normálně si z toho loopu a seď dolů. Já vím, mě to nevadí, kámoši. Urob si zelené trička DNF King. To bych mohl. Da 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 da. Dám, dám. Pozor, proximity Lenda. Da fuck, co to je? To je proximity. Ty jsi takový posr...
Kolik je tady proximitek, vole? Už nic tam není. Kdyby tam ještě prece nějakou našel. Načím? Jo, tady tím se ani nezaplatí ty proximity, ty. Ne, no tak mě to uprděle, že jo? Oh, to je ale blbec, ty. Ne, asi to.